Za mě asi nejefektivnější čističi, které můžete do akvária přidat, tak jsou šneci, Plyton, Corona. Stejně jako nerity se vám v akváriu nepřemnoží, protože se množí v brakických vodách, ale na jejich jídelníčku jsou čistě jenom řasy, a to včetně štětičky, kterou dokáží velmi efektivně skonzumovat a jsou tak společně s parmičkou jedni z mála živočichů, co si s touhle řasou dokážou poradit. Zároveň velmi dobře dokážou z kořenu odstranit různý biofilm, který se tam dělá u nových akvárií, a celkově všechny ty dekorace, včetně kamenů, dokážou velmi dobře očistit od jakékoliv povrchové řasy.